Dne 19.9.2015 začalo v Sebranicích jak každý rok touto dobou moštování jablek, které probíhá každý pátek od 9 do 17 hodin v moštárně u kapličky na pohoře. Dobrá chuť může vzniknout také kombinaci dobře vyzrálých jablek s méně zralými, která se tak dobře využijí. Pokud chcete, aby měl mošt světlou jablečnou barvu, musíte jablka lisovat i hned po rozdrcení. Kdo rád mošt čirý, nechá ho ve velkých sklenicích jeden den chladnu usadit a teprve potom ho stočí do láhví, kde se pak uzavřou korkovou zátkou. Pokud bude nutné mošt sterilizovat, stačí 10 minut v 80 stupňů horké vodě. Při sterilizaci je vhodné umístit mezi zátku a hrdlo drátek, aby měl kudy unikat vzduch. Nesterilizovaný mošt podléhá rychle zkáze. Uložte ho do mrazáku, který má teplotu minimálně 18 stupňů pod nulou. Můžete tak mít třeba na štědrý den čerstvou chutnou a sterilizací neznehodnocenou vitaminovou bombu na stole. Vzhledem ke své vysoké hustotě mošt nezmrzne. Pro tento způsob uskladnění jsou nejvhodnější PET lahve, které neprasknou a zabírají méně prostoru. Pokud nemáte dostatečně velký mraz, nezbývá než mošt sterilizovat a uložit ho na chladném místě, nejlépe ve sklepě. A chystáte se moštovat? Přijďte do moštárny v Sebranicích. Vše vám rádi ukáží a vysvětlí členové místní zahrádkářské organizace a provedou odborné moštování vašich jablek.